A já jsem Maki a vítám dneska se u Robloxu s Vendou. Čus. A mám tady Fashion Famous, teďka jsem smrkala, takže vypadám, jako kdybych byla nemocná, mám červený nos. Jo. Nejsem, jenom jsem u Vendy na videu pšikala a musela jsem se vysmrkat. Jinak máme tady kategorii Adama. Ano. Absolutně nevím, co mu udělám. Co on nosí? Bílý oblečení, takže mu udělám asi holčičí verzi. Chceš udělat holčičí verzi Adama? No jasný. Tak já udělám taky holčičí verzi, ale já nevím, co jdeš ty. Ale to asi budeš, já vůbec to když nevím. Já něco zkusím, uvidíme, no, ale rozhodně si myslím, že to bude jako dost těžký. Uvidíme. Proč, já chci oboje. No, to je jedno. Adamu verzi, nemůžu si vzít bílé džíny a vršek, protože mi to vždycky udělá, že jsem nahalená, teda odhalená prsatice. Co on nosí tyhle na hlavě? Nějakou čepici, co? Hele, já nevím. Já to taky nevím. Bude celý v bílým, obličej absolutně nevím. To je špatný, Maky, my jsme úplně v řiti. No jako jo, protože já na něj moc nečumím. To je fakt jako ale v řiti. No jako něco na hlavu musíme dát. Bude celý v bílém. Dobře. Se já sebe co? Dělám ho s ušima. Tohle? Ne, chudák. A co on nosí na hlavě? Nějakou čapicu, prostě mu tam něco vpleskni. Ale co? Já vůbec nevím, tomu dám pryč. Maky, úplně je to jedno, cokoliv. Dobře, a on nosí křídla, co? Jo. Křídla motýlí. Až tak? No jasný. Ale ještě k tomu jaký. To je divný. Má takový ty veliký bílý, ale to tady není. Ještě má někdo, Savitar má obří bílý, nějaký, ne bílý, takový tmavý křídla, prostě co? Tmavý obří křídla? Jo, úplně šíleně obří křídla. Bude mít fialkový. Vendale, hele, a taky mě to napadlo tohle si dát na tu hlavu. Teď to mám já. Tady už nic jiného není, taky kraviny tady jsou. Ale mám něco bílýho, ale mám culíky bílý. To je jo. Blbý, co? Čuč. A jo. To je blbý, co? To dáme pryč. Hele, jak chceš ty? To se nám nelíbí. Přemýšlí, jaký a co by dát tohle pryč a mít tohle? Já jsem ty a ty křídla. Jaký tyhle? Kde seš ty? Já už jsem odešel. Ježišmarja, ono to zdrhlo. Já teďko jenom přemýšlím. Mám dvoje křídla. To vypadá hrozně. Úplně brutálně přižerně. Až tak? Jo. Mně se to nelíbí a on má bílý efekty. Nějaký. No ale bílej efekt nikde není. To je na prd. Tak bude mít sněhový efekt. Musíme improvizovat. Ano. Tady bílý křídla nejsou a tam taky nevypadá to. Ne. Ještě nějaký ksicht musím udělat. Růžový. Už mají všichni dejma ty obří křídla, vtf. Já obří nemám. Ale nic, jako tady není kože na takový prostě, co on má. A jo, tady jsou bílý křídla. Máš bílý? Ale jsou za robuxy, tak to nechci. Trapný. No, to je trapný. A je hotovo, takže Adam si udělal úplně kopírku sebe. Vypadá to na to. Bože. A on má taky ty červený křídla. Jo. Jo. Tak já si je dám taky, no. Si dáme všichni. Počkej, jedny křídla musím dát pryč. Všich mám hodně. Dáme si je všichni. A je to tady, Maky. Holčičí verze se mi moc asi nepovedla, ale nevadí. Lepší něco, než nic. Škoda, že takhle jako ještě jsme si tam mohli vystavit tu jeho postavičku, aby jsme viděli celou dobu. To je ono. Nevadí, vsadím se, že budu zase první. Já si jaký myslím. U Vendy jsem byla dvakrát první a bylo to úplně na prd. Dobrý, nejsem. První je snad nejhorší. S kabelkou. To je náhodou dobrý. Docela dobrý. A divím se, že Adam tam nic nenapsal, žádnou reakci, že jako, to není ono.
Jo, no. Je. Holčičí verze. Já chci psát. Jsi taková spíš amor takovej. Pš. Holčičí verze. Jo, hele, Adam to poznal, tak dobrý. Cože? dobře. Lol, počkat. Jo, Adam to je. Adam má hnědý vlasy. Asi. A já vůbec o tom to. Nevím. Taky to nevím. Jak on má nějakou tu čepici na hlavě, tak absolutně nevím, co má pod tím. To jsem já. Jsem Adamka Hanová 13. To je top. No co, ale jako, jo? Trefili jsme to, si myslím. Zas tak daleko jsme nebyli. Jsem rád, že se vám to líbí aspoň. Jo, jo, jo. to co je tohle? Další téma je Savitar. A je, je. Počkej, co? On má modrý a hnědý vlasy. Modrý Adidas má na sobě, myslím. Až tak? To já, bude já třeba těžký. Jako vůbec nevím. No. Tohle mají holčiny těžký, jak tady jakoby nejsou jakoby od nás, takže nevědí, jak vlastně Adam vypadá normálně. My teda taky ne, ale v Robloxu víme aspoň. Aspoň něco. Aspoň něco. Tak máš všichni ty křídla. A tohle je co? Nevím. Ježišmarja. Ale je to zajímavé. Ještě nám někdo chybí? Nevím, nejsem si jistý. Myslím si, že... Nevím, jak vypadá Adam. Kiklop? Ne, co? Dobře. Ne. Vypadá to divně, ale ty Adidas kalhoty se trafila. To je ono. No, takže to by už mělo být ještě jedna holčina, tak uvidíme. Jo, ještě, to je dobrý. Jo, to je nějaká... No. I když sice asi jako kopčela, že úplně jako nevěděla vlastně, kdo to je, takže asi podle mě koukala na Adama, co vybíral. Asi tak. Ještě Savitar, tak co bude mít Savitar? Aha, my ho nevidíme. Wow. Má křídla. Jo, nasranej obličej, to sedí. To je ono, no. To sedí. Ten myslím, že i má možná, ne? Myslím si, že jo. Já si myslím, že taky. No, tak uvidíme na hodnocení, kdo vyhrál. Schválně. Jo! Počičí verze! Adamka Hanová. Adamka Hanová. By mě docela zajímalo, jaká to hodnocení teďka jako jaký bylo, no. Čkej, 20, jo, Biden Mak je nejlíp, no. Klasika. Jak klasika, předtím jsem tam vůbec nebyla. Hrozný. Já chodím sám. Co, on má noviny na sobě. Adam. Jo. Čekaj, prohlídni si Savitara. Nože na zádech, Nike, tak ne Adidas, ale Nike. A divný boty. Modráč, no, jasně, no. Takže prostě do modra a hnědý vlasy. Udělám zase holčičí verzi. Další téma je Savitar. Mendo, nesedej si. Stoupni si. Pak ti to nepřipojí. A mi to občas připojí, tak? No, občas, ale ne vždycky. Dobře. Je, já si sedla. Mendo, nesedej si. Je, já si sedla. Omylem. Tyjo, tak tohle bude taky těžký. Ty nože tam ale někde jsou, ne? Myslím, že. Nebo ne? Na těch zádech. Jo, možný jo, ale můžu já si myslím, potom. Že jo, ale jak prostě neděláte ty kluky nebo něco s mačetama nebo s nožema na zádech, tak to je takové těžké. To najít. Uvidíme, musíme to najít, no. Jo. Tak jdeme na to. Jo, jo, jo. Holčičí verze Adama. Takže Savitar. Teda Savitara. Holčičí verze Savitara, no do háje. Já se budu oblíkat asi jako kluk. Až tak? A jo, protože v holkách nemáš mikiny a tak, že jo. To je takové náprd. Tak ono jako stačí si dát prostě holku, holčičí tělo a prostě... dělat jakoby toho kluka. Jo, to jako jo, asi. Jáš holko kluka. Holko kluka, dobře. Hele, ve VIPčku není nic, Maki. Ouu. Je tady modrá mikina taky není žádná.
To je úplně naprd, tady prostě nic není. To je takový, takže já jdu do normálu. Běž do normálu, já si beru asi tu... Pěkně špatné toto. A všichni si berou tuhle tu mikinu, to vypadá divně. Ale okej, když to tak chcete. Holčičí verze Adama. Jaký by Adam měl asi jako vlasy, kdyby byl holkou? To vůbec nevím. Asi dlouhý jako každá. No, Adama zkoušet... si představím... Ne, to je hnusný. Jdu zkoušet něco tady z kluků taky vybrat, no. Je to pěkně na prd. Oh. Ne, to vypadá hnusně. Kalhoty mám celkem fajn. Jo. Plus minus. Já nevím vlasy k Adamovi. K Adamovi? Teda k Savitarovi. Co říkám? Já si ho furt pletu. Tak mu uděláme honosný vlasy. Samozřejmě hnědý. Ta hnědá je pěkně hnusná, ale dobře. A teďka dobře. Ještě obličej. S rovnátky. Až tak? Byl by rovnátková slečna? Že by? Já nevím. Třeba jo. Jo, počkej, já musím nějaký účes ještě, že jo? Já vůbec nevím zase obličej. Nebo bude zmalovaná jak štětka. Ne, necháme mu tohle, ještě má něco. Ještě něco. A, on má tenhle účes. Jo, on má ty nože. Ještě ty nože najít. Teda něco, jestli tady něco takového je. Tady ne. Počkej, přemýšlím, tady taky ne. Účes. Jo, dobrý. Takhle. No ty nože musím sehnat taky. No, jestli tady vůbec jsou. Do háje. Ale zatím asi nikdo nemá. Nebo aspoň to tak vidím. Taky mi to přijde, že tady nikde nejsou. Kouknu ještě do VIPčka rychle. Taky tam běžím. Ale myslím si, že tam taky nebudou. Hele, nevidím je. Nejsou tady. To je náprad. Nejsou. Nejsou tady, jo. Jako vážně kluci si dali křídla. No, jako ono, to je asi jediná věc, co si můžeš tak nějak dát, no. A tak jako aspoň něco mají na sobě, že jo? Jako jo, ale Štve tě to, co? Jo, prostě, že tam nic nemáte, jste holí na těch zádech. Takové naprd. Ty, co si mám dát na záda, tak já si dám tohle. Aby se neřeklo. Jak mají všichni ty křídla, Ježíš Mariano, tak já si já taky dám, no. Jako fakt? Jo. Vendeli, proč máš toho? Tak ok. Ať to máme všichni. Kopírujem. Ano. A nějaký úsměv potřebuje co? To nestíháš. Stíhám. Dobrý, mám to. Jo. Tak jo, Adamovi se to asi líbí, že dal dobrý téma. No. Bože. Aspoň, že tam nedal nás dva, to by dopadlo. To teda. A bože, zajímavá hudba. Já jsem si ji nevypla. To nevadí, to potom slumíme maky. Dobře, teďka ji vypínám už. Jedna. Asi tak. Jedna. Sice někdy jsme přísní, ale tak... Nevadí. Jdeme šup. Jedu. Nikdy mi to přijde, že je to strašně pomalý. Dostaneš pětku. A sice za ten obličej 4. Dobře. Savitarka SVK. Ty jsi kluk? Ne, to je holka s klučičím tím. Ježiši. Klučičím... ksichtem. Já jsem Savitarka, smrdím, ona smrdí, co? Ježišmarja. Ježiši. Jsem ráda možná, že jsem holka, že takovýhle kravin neřeším. Ale celkem mě zajímá, kdo vyhraje, zatím dávám samý pětky. Ty dáváš samý pětky? Jo. Aha, okej.
Dávám samý pětky. No co, tak zatím to je furt stejný, že jo? No je, no. No, to už není stejný. To není stejný, to je trapný, já jsem totiž hezčí. Mám modrý vlasy, takže dva. Takže dva. Sabit tady je hnědej. Hlavně, že píše hej. No jasný. Úplně, já jsem nejvíc. Savit. Vážně má kytaru. Já jsem Savitar fake. Ježiši. Ale proč ne? Jo, proč ne? Teda, sice má jiný křídla, ale tak vypadají dobře. Kdo dá? Jedna. Dva. Maky natáčí, teď. Maria. No to bych nedal ani. Zajímavá podprda. No. To bych si v životě asi nevzala. Okej. Okay. No co, ty bys si snad chtěl mít na obleku? Ne, to unicorna, to je dobrý. Ten meč. Adam, teda, jo, Adam, ne, Savitar, kurňa. Pardon, kluci, že si vás pletu. Savitar asi má rád ty unicorny. Makoušek. To je zajímavá verze docela. Veď. Jo, taková roztomilá. Jo. Vypadá dobře. No jasný. Teď Savitar. To je prej podle Savitara nejlépe. Nejlepší. Zatím takhle vypadali už asi tři lidi. Ale dávala jsem všechny pětky. Teda krom těch, který jakoby nevypadali jako Adam. Savitar, kurňa! Tak jo, kdo vyhraje? Já jsem, že, myslím, že Savitar. Já? Ty, ooo! To se docela divím. Já taky, a teďka kdo je ten třetí? Podle mě Savitar. Myslíš? Asi jo. Já nevím. Ne, Marusík, Savitar je až pátej. Aha. Jejej. Jsi druhá alespoň. Jo, to je super. Lidi, já bych to tady ukončila. Doufám, že se vám líbily krásný tyto dvě témy, co dali kluci. Ano. Myslím si, že se nám hodně povedly, takže už je oceňte to. Je tady někdo má moje kalhotky, boha. Jinak mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videjka určitě i s Vendou. Ano. Určo. Takže se mějte krásně a čus. Čus.